Sám doma ztracen v New Yorku je hra na NES. Je to hra na přání od Martina. A já to spouštím, musím speciálně. Teď doufám, že se mi to spustí. Sakra. Aha. Ono se mi to tady otevřelo jenom pod oknem, tak jsem to neviděl. Jo, už to jede. Asi si posunu kameru, možná ještě zvětším obraz. Je to nějaký malý. Ne. To byl jenom obrázek malý. Teď to jede úplně od spoda. To teda odmáčknu, titulky nepotřebuju vidět. Stejně víme, o co jde. Ale teď ještě, jak to bude vypadat. Co to je? Tady je... Cože? Concierge. Plaza hotelu. Aha, to je nějaký ten poslíček, nebo ten recepční. Něco dostal nějakou zprávu z okolních hotelů, že se něco děje. Nějaký malý vagabund používá ukradenou kreditní kartu. A jeho jméno je Kevin McAllister. Pět stop potíží. Blondětý vlasy, modrý oči. Mokrý banditi. No tak tohle vůbec nevím, co to má znamenat. Tady je Harry. A počkej, tam oni nikomu nevolali vůbec. Marv je s ním. Já vím. To mě zajímalo, komu volají teda. To je nějaká novota. To tam vůbec nebylo. Tak co to tam motaj? No, volá kámoše ze starého gengu. Já a Marv potřebujeme nějakou pomoc. Aby chytli asi toho spratka. Poslouchejte, nebo poslouchej, nebo já nevím, pořád s kým mluví. Uděláme to takhle. Žmara, hraju. On je bije. Musím rychle zdrhnout pryč, mám nějaký sušenky. Tak můžu to žrát. Můžu skákat. Čekat. Jsem myslel, že mám helmu, ale to mám asi vlasy. Jo, počkat, teď se může dělat nějaký skluzy. Jo, skluzy, to bude potřeba. Skákat, ale já jsem sebral nějaký tamhle ty sušenky a to nevyskočím pro další. No, to je asi životnost. Takže tohle asi musím nějak přeskočit. Tak, co je tohle? Něco, kousek něčeho. Hele, sušenky. 12 sušenek, to bych měl nějak házet? Asi ne. Tady můžu přepínat věci. Aha, ježišmar. Takových věcí. Ale všeho mám nula. Sušenky nemám na výběr. Ale pauza. 220 bodů, jo. To má body. No to je asi všechno, no. Co to je? Jaký vysavač? Tady druhá věc. Jo. Bába. Tu musím asi podklouznout. Takhle. Ale tady můžu asi do dveří, ještě se podívám doprava. Jo, tady je nějaká věcička, tu si můžu teda vybrat. Jedna. Co tu dělá? Jsem to rozmlátil. Jsem to pustil na zem. To je celý. No, nevím, no. A tak třetí sejr, nebo co to je? A sakra, toho asi nepřeskočím. No, to určitě ne. Na to si nevěřím, tak já jdu radši do dveří. To je nějaká růžová bomba. Nemůžu tady nahoru vyskákat. Já tam můžu šahat. No moment, já jsem zakysnul. Tamhle je zbraň vpravo nahoře.
Jo, a co já tady udělám? Já když půjdu k němu. Au. Už tady vyskákat. Ne, já prostě nevyskáču. On je bije, já tady nechci bejt. Dobrý, čeroči, počkat. Tam jsem stál na něčem, tady na té policii. Jak to, že tady stojím a tam jsem... Zkoušel jsem vyskákat tam vlevo. No, počkat, teďka znovu zkoušet nebudu, ale když už to jde tady. Dál už to nejde. Je. A tak chodit se potom nedá. Takhle. Tak, skočím mu na hlavu. A proč tady to nešlo? Úplně dvě stejné poličky a na jedný to nejde. Tak já ho zabít nebudu, já si tu zbraň nechám. Tady na toho. Ukaž se. Hrozně dlouho brzdí. Je tu, hej. Nevím, kolik mám nábojů. Klíč. To asi chci. On mě zabil klíč. Je, já myslel, že to, že klíč je hodnej. 16 sušenek už mám. A k ničemu. Přeskočím. Hromadu sejru mám. Podjedu. Ne, tohle ne ještě. Tady bábu musím podjet. Dobře. Jo, teďka musím jít dál. Tohle si vemu. Tohle si taky vemu. Už mi to ani nedává nic. Tohle zastřelím. Ještě dvě rány mám. Teďka teda bacha i na klíč. Jsou nějaký špunty. To nevypadá na lehkou hru. Je, no, dobrý. Vylítly tam věci, ale radši je nechci. Podjet bábu. No, dveře tam můžu když tak utíct, když tady bude něco zlýho. Jak schnily ty dveře napravo. Nějaký kazový. Je! Co to je? Sakra! Jdu radši pryč, nebudu na něj plejtvat. Florist. Se nějaký koště. Podjedu. Tohle nevím, jestli dokážu podjet. No já se tady nerozjedu, abych to podjel. To možná stačí jenom proběhnout. No. Se měli do těch dveří asi. Tam něco určitě bylo. Tady jsou výtahy. Ježišme. Jak se leze do výtahu? Já musím to tady zapnout. Nebo do tohohle? Taky ne. A nebo... Ježiš, co to je? Mi to hodili na hlavu. To taky nemůžu. Tak já jdu zpátky. Já jsem skákal. Já nemůžu zpátky. Sakra, co teď? Jsem tady v pasti. No. Tak já jsem nemohl nikam. Počkej, když si to... Pořád mám jenom dva náboje, no. Sakra, to je blbý. No takže já musím do toho, do těch dveří, co tam byly, no. Asi. Ale to je divný. Protože mě to poslalo nakonec a já jsem jinam nemohl. Ani se vrátit. Tak jsem tam asi musel něco udělat. Je. No, už mi to jde. Sem nechci. Tady vyleze. Jo. Zabiju. Tohle rychle proběhnu. To je divný, že mě ten klíč zabil. To se mi nějak nezdá. Nějaký divný. Já si vemu, kufr přeskočím. Bába. Co prčic, jsem moc brzo vjel a teďka zalezu sem. A to není čapné a vyhodí mě. A zabije mě, aha. Tak nevím jak dál. Ale jde to pustit rychle znovu a to je dobrý. Tady teoreticky, tam ještě nevím teda, jak se dostat nahoru. Možná něco někdy seberu, že potom můžu skákat vejš. Jo. Sem vlezu, rychle vyskáču, vemu si zbraň. Nevím teda, jako, jak tohle to mám přežít, když mu tady skočím na hlavu. No. A radši pryč, dopadlo by to jenom hůř.
zabiju. Čekat. No tady z toho se dá skákat. Jo, tady se dá skákat vysoko. Ale tím, jo, to hodně vysoko. Tam nějaký druhý patro ještě tam skoro vidím. Čekat. Trošku zpátky, pak se tam rozeběhnu, až tam nic nebude. Jo, ono tam zrovna je. Tak radši pryč. To je divný, to se mi nezdá. To mě asi zabilo předtím něco jiného. Přece tady nebude házet klíče jen tak. A mezi tím bomby, kdyby házal jenom klíče, ale zase jich hází hodně, no, tak já nevím. Nebudu to radši riskovat. Tak tohle si vemu. Bába. Projedu. No tam teda nemůžu, on tam číhá. Teďka vyběhne za mnou, ale já ho zastřelím. A pak tam vlezu. Tak. Pálím ho. Tak, teď už tam nebude. Parchant jeden! Mě úplně zabil. Tak to jsem nečekal. Aha, takhle já můžu na tu kytku vlíst. No ne, že by mi to extra pomohlo. Takže tady taky můžu na kytku. Ale on může vlíst na ty listy a potom se propadne. Je? Pistole. 9 nábojů, nějaká menší. Vyzkouším. Vyzkouším na bábu do prčic. Aha, tak to jenom zmrazí. No, to je na prd. No, to je na prd to není. Protože bych to tady mohl použít na toho prodavače. Když jsem tam potřeboval jít a zmrazit ho. Tohle to taky jenom zmrazí, jo. Takže tohle musím oddělat. No i když tady přesto bych ho možná přeskočil. No, tak nebudu zkoušet. Tohle tady asi nechám. Nevím. Bába. Tu podjedu. Tady je ten řezník. Já můžu oddělat, ale ten je tam prd. To tam nechám. A tady teda vůbec netuším. Počkat, tady jsou nějaké dveře. K floristovi. A tam asi taky nevlezu, no. No, tím těsný. Takže to skáče málo teďka. Já tady něco neumím. I tam na tom jsem skákal hodně. A tady na tom se nedá rozskákat. Tady je nějaká díra. Nebo tady mám prostě čekat, až přijede nějaký výtah. Jaký bylo možný, ale to by aspoň mělo ukazovat ta televize, že něco jede dolů. Nebo nahoru. Tady budu chvíli skákat teda, čekat. Jestli se něco nestane. Ale jestli ne, tak teda nevím. Co já mám za věci? Tady to tady hoze... Jo, já vím, co to je. To jsou ty korále. Oni tam půjdou potom a uklouznou potom. No, tak to nepotřebuju zrovna. No, tuhle tu pistolku. Aha, na kufr to nefunguje. Ale to už se mi nezdá, už je tady nějak moc těch kufrů. Nezdí furt rychlejiš. Asi ne. No, zpátky nemůžu, takže něco tady musím udělat. To nehážou na hlavu. Když to tady takhle budu držet. Nic to nedělá. Já jsem zakysnul a to je tak úplně jednoduchý. Pistolka. Korále. Mrazák. Svihu mrazák. Tam musím proběhnout nějak, ne? To přece nejde. Mě to netrefilo. Že mi to nehážou na hlavu teďka. Je mi divný. Jakože by se to nedostalo do... Hele! Teď nevím, jestli jsem to zmáčk, nebo jestli to prostě trvalo. Hello? 11. Ježiš, to bude milion pater. Dojel jsem do 11.
tam nemůžu. Dobrý. Takže jdu sem, bába. No, já mám zrovna nula. A bába mě sejme. Co je tohle? Můžu sem. Já nevím, jestli se nemusím jako tou rukou trefit třeba na kliku, nebo něco. Vypadá, že jenom... To nevypadá, že jenom pozadí. Já tam chci. No, třeba tam tudy přijdu, nebo to někde odevřu. Hele, je to odevřený. Já. Co to po mně udělá? Jaký akvárko? Au! No, naštěstí začínám tady. Počkat. Já nic pořádného nemám, já ji můžu maximálně zmrazit. Já jsem si ani nevšiml, jestli tam něco je, jestli musím rychle kouknout. Nic tam nevidím, maximálně se tady podívat. Oni mi zavřeli! Oni mi ani neodevřeli vlastně. A jdu pryč, rychle. Tak, jdu radši dál. No, sakra, jsem moc rychlej. Tohle se nepůjde. Otevřeno, už tady čekám. To samý, tam jsou sušenky, jenom tak na to kašlu. Jsou i tady. Čemu sakra jsou? Kdybych to nějak zjistil. 4 sušenky, vybrat si je nemůžu, nic mi to nedodá. Prostě mám 4 sušenky. Jestli to je jenom kvůli bodům, když... Pauza, 2590 bodů. Musím razák. Aha, já myslím, že tam můžu. Tak musím asi odjet jinam. Já tady bych řekl, že tady u těch se dá jenom sebrat něco. U té první nic není. Nic není, možná v těch šuplíkách, nevím, jestli to jde prohledat, ale zkoušet to nebudu. Zkusím podjet bábu, no, se mi nepovedlo, zkusím jet jinam. Hele, on byl otevřený výtah, ono to jezdí samo. Hele, to ale jede asi dolů, ne, tohle. Tak chci nahoru. No, jede to nahoru, 12. To rozjíždění. Mně to přijde, že to má ten neduch. Některé hry mají, že když se rozeběhnu a hned dám zpátky, tak ono to strašně dlouho klouže, než se to zase otočí zpátky. A když to neudělám, když jenom pustím a dám zpátky. Takže on zastaví a tolik neklouže. Já mám dva, ne, to jsou dva životy. To je blbý, že já tady nevidím, kolik čeho mám, musím si to měnit. Já mě, že vidím, a sakra, to je problém. Což mu tady hodím na zem tohleto, zabije se. Jde klidně pryč. Co to je? Pojď sem, pojď se tady, potřebuji, aby ses vysekal. Ale počkej, třeba když je zmražený, tak mě nezabíjí. To by dávalo smysl. Jo, dobrý, podívám se sem. Jsou asi sušenky jenom, takže rychle pryč. Bába. Sušenky. Aha. Ježíš, ona tady je. Já myslím, že tam nebyla. Tam vypadá, že jenom sbírám věci. Tě na druhé straně. Radši tam nepůjdu. A tohle je taky výtah, ne? Tak se to má odevřít. Já nechci zpátky přes ty nástrahy. Asi budu muset, no, tak tady jsem zase nic neudělal. Já tady nějak nic nedělám nikde. No, teď jsem zbytečně vystřelil. Ještě asi mám náboje, protože mám furt tu... Jo, ještě jeden. No. Jsem byl málo rozjetej. To počkat. Ne, tady nic. Zrovna tady u báby, tak nahoru jedem. 14. Cože? Dolů jo. Já nechci. Ježiši. Řezník jde po mně. Dívám se. Furt nic. Bába. Se nemusím ani pořádně rozebíhat.
tady něco jiného. No, asi bych tam něco sbírat měl, proto to tam asi je. Sušenky. Že bych ji zmrazil, jenže já se pak nedostanu zpátky, když mám jednu. Ale něco tam se seberu, já to zkusím, no. Prčit, co jsem udělal blbě, musím rychle. Ne! Uf, málem jsem se netrefil do dveří. To je dobrý teda. No, to jsem přesně čekal, no. Tak už to zase nezjistím. Možná ty druhé dveře můžu odevřít, to asi taky ne. Řezník. A co teďka budu dělat? Ukáž, co uděláš. Vlastně, on si klidně jde. No a já potřebuji jít zpátky. A už tam není. Jo, on jde zpátky, aha. Chodí sem tam. Což já se tady takhle schovám. Jo, ona tam vždycky hlídá něco. To by se mi zrovna asi hodilo. To jsou ty mrazáky, ne? Jak já si to vemu, když... Ona tady blbne. Zmrazím. To už takhle rychle odmrazila. A jdu radši pryč. No, takže tady jsem zjistil, že asi taky nic teda. Takže já potřebuju, no... Proč mi furt zavírají před nosem? No, odebři se. Nepodej za mnou. Už zase se to bylo. Přijeď, proboha, dělej. Jde po mě řezník. Odvírej, ne. Ježiši, už je tady. No, jde pryč. Nejde po mně. Tady je dvojka, tamhle je dvanáctka. Aha, jsem neměl posunutý obraz jenom. Tak já bych měl udělat asi jednu věc. Já bych tady měl počkat, abych zjistil, jestli opravdu se to odevře samo, anebo jestli tím, že někde něco zmáčknu náhodou. Abych tady neblbnul. Zbytečně. Chvíli budu čekat a to už mi přijde jako nesmysl tady čekat takovou dobu, až se to odevře. Takže já musím něco zmáčknout, jenom to neumím. Tady stoupnu. Proč je u toho ten kýbl, abych na to mohl vlíst? Když jsem malej, tak na to mám vlíst asi. Abych někam došáhl, ale teď nikam se nedošahuje. A teďka, když jsem tady prostě, tak se to nikdy neodevře. Já se musím asi přijít. Jenže já už sem nepřijdu, že já nemám mrazák. No nic. A teď nejde posunout v obraz, jo, co to je. Co to je za nesmysl? No to jsem z toho blázen. Ty výtahy prostě už nejdou. Se to posune, když jdu doprava. Tak teďka jsem úplně na kraji, tak teďka by to mělo jezdit. Třeba jsem předtím nebyl dost posunutý. Ne, to prostě nejede. No, zkusím přeskočit. No teďka, já nemůžu na tu kytku. O, jsem to přežil. Je tam za ní něco? Není, to bylo asi tam, kde jsem byl, už nevím. Když tam půjdu, tak stejně tam nevychytám. A i kdybych to vychytal, k čemu mi to je? Potřebuji zavolat výtah. Tady si mám nějaký dort, nebo co to je? Hezky jsem ho okrát. Tak. Sušenky. Já mám nazbírat dost sušenek, aby něco. Co tam schovává? Nic, takže tady jsem to asi vybral. No a teďka rychle k tomu výtahu. Musím tam skočit, dokud to bude odevřený, podle mě. No, musím to zavřet před nosem. Teď se to musí odevřít. Odvírej, odvírej, odvírej. No,
Tak to teda netuším, jak ty výtahy fungují. To asi budu se podívat na nějaký návod. Co bych ho přeskočil? Protože tamhle má nějaký... On z něčeho leze, ale to je blbost, to bych tam vlez. Tohle je speciální kytka, na kterou můžu vylíst, ale na další už vylíst nemůžu. Tohle taky nevím, to je nějaký trouhelník, co to je? Co by to tak mohlo být, tohleto? Jaký kousek pici? Budu se podívat na internet na nějaký ovládání a co se má dělat. Jak se volají výtahy. Počkat, tady jsem měl nějaký ten plán, že jo. Si tady vemu... Počkat, tady někde ten mrazák byl ve vzduchu, schovaný. No, to už nevím kde. On byl asi před tím, před bábou ještě. Tady někde jsem skákal. Tady. Takže mrazák. Zmrazím prodavače. Tak. Já jsem pomalej. No, stejně mu skočím na hlavu, takže to je úplně jedno. No a víc tady potřebuju. Já potřebuju do těch výtahů. Utíct. Já nevím v tom filmu, v jakým patře jsem bydlel, jestli tam mám jít, nebo co mám dělat. Tohle tady proběhnu, no teď mě tady chce chytit asi jenom těma klíčema. Sakra. No já to stejně nechci. Počkat, tady vlítne na mě. A co kdybych tam vlez a odpálil ho rychle? On jde ke mně ze předu, ježíš, já myslel, že půjde ze zadu. A to asi nestínu odpálit, ale stejně to zkusím. Třeba tam něco schovává důležitýho. A sakra. Tady už to máme. Tohle oddělám. Tady to proběhnu a teďka řezníka. Podjet bábu. Tak a řezník, ten bude vepřed, takže já tam vlezu hnedka střílen. Tak zabitej, vystřelil jsem radši dvakrát. No a je to úplně k ničemu, protože tady nic není. Akorát, že na mě asi nevyběhne teda. No takže asi vemu mrazáky radši. On tam je furt, já ho vidím. No to je podvod, ale když už jsem ho zabil. No nevadí, to není... Není problém, jo. Ten jenom vyběhne, aby mě otravoval. Tady vůbec nemusím dělat podjezdy, podle mě. Tady musím zapnout, no, mě hned hodí na hlavu. Já mám to třeba držet. Nemá cenu tady zkoušet uhejbat. Tak to nevím, já si musím podívat na internet, co se tady má dělat a jak se to má dělat. A když už jsem v tom, tak si rovnou tady poladím obraz. No, ale to bych musel ladit zase správnej. Dnesko, zvětšíme. Posunu se. A ještě obraz trošku. Taky. Proč se neposouvá? Tohle je ovládání taky. Tak. No. No to je jedna věc. Teďka já jdu tajně googlit. Protože... Home Alone 2 NES. Guide. No stačilo by controls, že? Jako ovládání. A nějaký fakvé. Tři návody. 15 kilobajtů. Jo, to se mi líbí, tenhle ten textový. To bych tam mohl zapnout. No, takže to asi budu hledat díl. Takhle.
No, jsem trošku useknutý, ale to není potřeba. Takže. Bla, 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 bla. Jedna. To je nějaký, o čem to je, to mě nezajímá. Dva. Ovládání. Používám zbraň, skáču. Mač, X, jo. Mačkám tlačítko výtahu. Jak X? Moment. A když on ten výtah nakonec přijel, já jsem žádný nemačkal. Nepoužívá to náhodou nějak víc tlačítek. Kde to sakra je input? Standard kontroler. Nepoužívá jenom dvě? Tak jaký X? Tlačítko B, tlačítko A. Select, start. A šipky? Tak já nevím, co to chce. No, nevadí. Ale už víme, že máme mačkat nějaký tlačítko. Takže opravdu jo. Y. To je divný. Volá na pomoc v druhé části. Nějaký pronásledování. LR tlačítka. Co to je? A já mám těch tlačítek opravdu nějak málo. Ale počkat, LR. Přepíná mezi věcma, ale mezi věcma já přepínám selectem. Co to je to vůbec na to? Co to je? To je SNES, no. No pak se mám divit. A já jsem chtěl NES. Tady je NES, tak co to kecá? Všechny platformy. NES. A, tak takhle. A, je to něco jiného. A tady není controls. Ale to vím, takže nevadí. Jedeme znova. Takže začínáme. Blá, blá, blá. No tady to popisuje, na co už jsem přišel, že tam můžu ty náhrdelníky rozsypat, potom šipky střílím, že je to zmrazí, lítající pěst, sejme ho, letí až na konec obrazu, no to je nějaký super, ale to mě nezajímá, pizza, hele, ona je to pizza, počkat, sušenky, seberte 5 setů po 4, abych získal další srdíčko, aha, takže to nemusím nic dělat, jenom sbírat, pizza, takže opravdu je to pizza, 6 mi dá další život. Celá pizza. Dívá, dá celý život. Candy cane, nějaký bombony, neviditelnost a flaška dá mi rychlost a neviditelnost. No, tak tomu jsem se nedopracoval. Tak na začátku, ne, to není začátek. Jo, je to level 1. Takže mám tam zdrhnout z hotelu. 7 pater je tam. První. Další patra 11, 12, 14, 15. Náhodně mě to tam odveze. A každý patro má hotelový pokoje. Některý s otevřenýma dveřma. A pokud tam nemají nějakou poznámku tady v návodu, tak je to vždycky hotel s tou uklízečkou, která skáče nahoru dolů na posteli a háže po mně polštáře. Tak to byl polštář, nebylo to akvárko. Některé místnosti mají skryté objekty nad postelema. Tyhle objekty se dají najít skákáním na posteli a pryč. Nebo co? Nebo skákáním na posteli. No, prostě skákáním na posteli. Pokud dojedeš na konec pater, pokud dojdeš na konec toho podlaží, otoč se a jdi zpátky do výtahu. Zmáčkni tlačítko, vlez dovnitř a jdi do dalšího. A je vám to nejede. A možná, protože jsem nedošel na konec, tak možná jsem nepřivoval ten výtah. A možná musím, vždycky jsem umřel a pak už jsem nešel na konec.
Takže musím jít úplně nakonec a pak teprve zpátky a pak zmáčknu a oni se odevřou snad. Tak, poslední dveře, kuchyň, nemají žádný skrytý věci. Jo, a tady ještě v patru 16. Bude další výtah. No, jinak tady jsou další návody. To už mě nezajímá, to všechno umím. No takže jako jediný, co jsem zjistil, co jsem nevěděl, že musím mít úplně na konec asi toho levelu, aby mě to pustilo do toho výtahu a musím to tlačítko mačkat. Tak uvidíme. Ale už jsem to měl, já jsem to vzal vlastně. No, no konec to. Tak znova. Já si taky vemu. To nebylo dobrý, ale přežil jsem to pizza. Bych teda neřekl, že je to pizza, i když jsem to poznal. Mrazák. Ne. Tak jo, tam musím. Mám to v ruce, mám. Zmrazím ho. Prčic. No, tak mi to nepomohlo vůbec. Kdybych to dělal po staru, tak na tom budu úplně stejně, ale líp. Tak. Potřebuju tu pořádnou zbraň tohle. Zabít. No, tady s tím klíčem, to bych ještě si mohl přečíst potom. Skočím zase a něco vrítne, přesně tak. Bába. A on jde furt s tím skluzem, nebo zastaví? Zastaví. A, řezník. Už ho tam nechci, ale to jsou nějaký noviny. Nebo novinky, a ne řeznictví. By bylo taky divný, kdyby v hotelu bylo řeznictví. Jo, počkat. Jo, takže teďka. Já se musím tady čuchnout takhle sem, jo. A pak zpátky. A zavolat výtah. Nefunguje. Moment. Musím si přečíst návod. Tady popsaný level 1. Objekty na tomhle levelu, nic, to jsem čet, lobby. Když hra začne, jdi doprava, aby si šel pryč od manažera, začátek nějak mě čapne. Dobře, to se tam objeví, skrytá zbraň, to mě nezajímá, na konci co se děje. Na konci bude výtah a dveře s kuframa, který na mě budou lítat. Skoč na plošinku pod tlačítkem výtahu a mačkej tlačítko mačkáním nahoru. Když to budeš dělat, uhejbej kufrům, který na tebe budou lítat. Pořád mačkej tlačítka, dokud výtah nepřijede, respektive se neodevřou dveře. Jakmile se to stane, vlez do výtahu. Tak jako kdyby to aspoň udělalo nějaký zvuk, že to jako zmáčknu. A to by taky mě moc jako... Aspoň bych věděl, že to mačkám, no, ale ne, že to mám mačkat furt. No, takže mačkat. Mačkat a hotovo. Tak jako ten zvuk by to dělat mohlo, no. Mně nepřijde, že by to něco dělalo. Že by to fungovalo. Ha. Možná jo. No, je to divný, ale... Ale odevřelo se to.
Tak a teďka oni říkali. Dojít nakonec, vrátit se a zase tady jít dál. Jenže já nechci tady k těm bábám chodit. To byly šipky. Co já mám? Šipky 7, jich mám dost. Byly tady nějaký skrytý věci. Tak. Se tady jenom podívám. No, oni říkají, že něco, když tam budu skákat. Že to bych musel odprásknout. Tady se dotknu, aby věděli, že jsem byl opravdu na konci. Teď jdu zpátky a odevřete mi hezky ten výtah. Tohle ještě lehký level. No jo, asi to funguje. Nevím teda, proč se tam na začátku odevřou vždycky ty dveře a zmatou mě. A teď už to bude těžší. Já budu trošku skákat, kdybych náhodou tady něco vyskočil. Počkat. Tak. By tam byl stejně znova, takže... Jsou, to bych mohl mít život. No to nevím, jestli je takový dobrý pizza. Tu skrytou věc bych chtěl. A kdo ví, co by to bylo. Pistolka. Zase jsem došel sem a můžu jít zpátky. Předpokládám, se otočí. Tady bude jeden. Ale mě za chvíli dojdou, když nechodím k těm uklízečkám. Teď si to teda odevřu. Tak. A já už to umím. To je divný, ale jako aspoň na té obrazovce by se mohl ukázat jako kříže, když tam vlezu. A když se dotknu konce a přijdu zpátky, tak na konci by to mohlo udělat zvuk. A když přijdu sem, tak tady, že, jako, že, už, na, že už to mám zmáčknout nebo něco. Bych věděl. To vypadá, nemůžu přeskočit, ani nic si vyskočit. Tam vlezu. Počít, takhle mi všechno dojde, já tam budu muset k ním chodit a zabijete tam. Jinak to nedopadne dobře vůbec. To vím. Savovač nebo co to je, nevím. Šipky. Ale to bych mohl, kdybych tam vlez. Jenže jestli trefím. Trefím. Musí to a rychle zdrhnout. No. Aspoň něco. Takže dotknu se a můžu zpátky. Ten vysavač otočí se. Dobře. Teď jsem už nebyl. Se do výtahu. Dělej, odevři! Ježiši! Počkat, jde zabít. On jde asi zabít. Počkejte. Tak, parchantéren. No, teď se to odevře, jsem musel vyplejtvat. 15. patro. 14., 13., 12. Nikdo hned nejde, asi mu mrazák. Babka, to je bezpečná. Nic tam není, možná něco skrytýho. No. Že to bych jí musel zastřelit, já si chci šetřit ty zbraně. Když to je blbá taktika, já to vím. No. Že ona nejde tak jako bezpečně zastřelit. Bych věděl, že jí trefím, tak bych to zkoušel. Dvakrát bych to mohl zkusit, mám asi dva náboje. Smrtelný, tady skoro nic nebylo. Zpátky. To už bude ten finální, ne?
jsem byl odvážnej trošku. Tak, odemknu. A jdeme. Zase 15, tam jsem byl, ne? 16, no, to se mi líbí. Tam je nějaká flaška. Tu bych chtěl. Ale pro mě jsou důležitější tyhle ty zbraně. Flaška, to tam něco říkali o flašce, jo? Jo, to nějaká ta nesmrtelnost a takový. To moc nechci. Tady nic není, tam bude něco skrytýho asi. No, to je dobrý teda, to musím vyplejtvat. Jestli tady mohl se skákat na tom. Radši, no i když on tam chodí sem tam, že jo, to jsem tam asi mohl doprčit. Já to asi zkusím, ještě mám 4. Takhle proběhnu a on za mnou sem nepůjde určitě. Skákej. Skákej. Ježiš, on neskáče. To jsem si pomohl teda. Aha. Tady. To je tak všechno, co tady dokážu. Tak nic, no. Jdu dál. Nic nebude. Samá bába, ale furt lepší než řezník. Je, mě to nasálo. Já skákal. Teďka už tam nepolezu. Blbě se rozjel. I samáč. Teď se podívám, to je tohle, zase proč tam lezu do prčic. Kolik mám životu poslední, no, tak já se zase tady cípnu a budu to dělat celý znova. Jenom kvůli tomu, že lezu někam, kam ani nechci. Co mám v ruce? Mrazák. Nelezu nikam, přeskočím vysavač, nelezu nikam. Bába mi skočí za krk. Nelezu nikam, tenhle mě minule vysál. Jo, a tady je ten druhý ten výtah, jak o tom mluvili. Teď jedu někam, do té kuchyně, nebo kam. Jsem zase v lobby. Ještě nic si jeď. No, nějaký k kuchyň. Aha, sakra, co teď? Počkat, tady je střelivo. Tak to si to asi vemu. Když mi to tady nabízejí, tady se bojím, tady bude nějaký šílený kuchař. Teď to říkám, podobnej řezníkovi. Cože? On to schytal a klidně si jde dál. Co to mělo být? Co? Já myslel, že padá na hlavu. O nic. Ale teď už vím jak na to, takže to je v pohodě. Zabiju řezníka, bude stačit asi více ran jenom. Teda kuchaře. Ne, skákej. Čekat, nebylo to tady. Do prčic. No, tak jako bylo to tam, no, samozřejmě, ta pistole určitě. Ale já vím, že je úplně tady zbytečná, protože mu stejně skočím za krk. Ježiš, to skákání je takový strašně nevohrabaný. Ještě tady budu půl hodiny bruslit, je mu na hlavě. Tohle chci přežít, jo, to nevím. Jo, přežu. Co mám v ruce? Já nemám mrazák, no, protože jsem ho nesebral, ale já ho seberu za chvíli tady další někde, ten už ten viditelný. Co není tajný. Jaj. Sejmu. Tohle proběhnu.
Tak, konečně mám svůj mrazák. A potom jsem ho ještě ukrad tý uklízečce. Můžu tady dolů? Já nemůžu spadnout z toho kanape. Vylítne řezník. No a to by měl být nějaký šéf, jo? A zatím to teda vůbec neodpovídá tomu... ...tomu filmu. No tomu se nemusím vůbec vyhejbat, protože se tomu nevyhnu. No, jak se tomu mám vyhnout asi. A zase celý znova, jo. A to přijde nějaký divný tady to na konci. Že bych tam měl takhle mačkat jak pako. Bez toho, aniž bych se dotknul toho konce, kterýho se vždycky musím dotknout jindy. No, když to tam bylo napsané, tak budu věřit, no. Seberu. Přeskočím a je to. Tak, musím razení. Zmrazím. Další mrazení. Ale nepotřebuju bába. No, jsem vyplejtval mrazení a ještě jsem ji ani netrefil a ještě jsem se o ní zabil. No, tak úplně to nejhorší, co mohlo být. No, to se teď už nedostanu nikam. Si nebyl jistý, že ten prďola, co tam vaří, že ho to nezabije okamžitě. Stačí to třeba jenom držet. Divný tohleto. A teďka ty mi ty kufry nelítají na hlavu, to je jaký divný. Určitě nejsem, musím být víc dopředu určitě, ještě nejsem úplně na konci. Že to určitě nemá vliv. Až mi začnou lítat na hlavu, tak to vlít... Ale má to vliv. Divný. No je to divný teda. Aspoň ten zvuk, kdyby to dělal. No tak tohle by mělo být jednoduchý. Tady je to jenom... Já počkat, já jsem chtěl ale ještě sejmout teďka ty. Ale podle toho, co tam bude. Co tam má? To nemá nic. Nemám poslední srdíčko. To neprojdu celý hotel a poslední srdce. Ani omylem. Sušenky. Kolik mám sušenek? To se teď tady nedozvím. Jí zabiju. Seberu jí sušenky. 8. No. Hele, další. Tajný sušenky. 12. Chci ještě. No, spíš zbraň bych chtěl, že jo? Jsem tady... Mám 6, jo. Což si tady ještě poskáču trošku. Neodevřít nejde. Kouknout se do šuplíku, taky nejde. Zase sušenky. A zpátky. Mám 3 životy. Jo, ale srdíčko mám jedno, jo, dobře. Už myslel, že mám 1 život a najednou 3. Jsem měl jenom 1 srdíčko a to mám furt. Jdu. To je zajímavý. Tam přijdu, ty jedny dveře se zavřou. To mě zmaté. A to mi to asi ukazuje, jako že teď už to funguje. Teď chodím s touhle ostrou zbraní. Nebo sejmu. A bych to měl používat spíš na ní. Po mně. Život v tahu. To byly sušenky, no jasně. A bezbranou bábu se tady na to mám plejtvat. Sušenky, to je něco skrytýho. Nic.
Proč zrovna nad tou postelí, no? Já bych potřeboval střelivo. Zkušenky... 4, hele, takže... No ale teď už jsem to nepotřeboval, jo? Asi. Aha, takhle se tomu můžu vyhnout. No, tak tady jsem získal samý blbosti, který nechci. O, tohle chci. Super. Ještě dávejte. Kolik toho mám? 5? No, jak se mi to líbí. Tak to hned vyplejtvám. Zabitá. Co to je? Zvonek nějaký? Jo. Já jsem z toho udělal kontru. Třeba teď skákáním zabijím. K čemu by to bylo jinému? Určitě na čas, já to tady vyplejtvám. No teď to musím vyzkoušet, že skočím takhle do báby. Protože jinak... No jo. Já jsem zabiják. Bábo, hele, co mám? Tak. Čtrnáctý patro to nebude. Bude to 15. Nechtěj, abych ti skočil na hlavu. Radši to na tebe nebudu zkoušet teda. Mám ověřenou jenom bábu. Na koště to asi taky zkoušet nebudu. Ale mohl bych, to jsou docela otravní košťata. Jamy. 4 pici. Už nic, jo. Škoda. Čekaj, já to zkusím teda na koště. Hele, jde to taky. To je teda velká pomoc potom. Když tady všechno takhle můžu pokuchat. Co to na mě zkoušel? Na mě zkoušel vyskočit. Se tady radši dotknu, abych to měl předem splněný. Na sakra. Ale ne. Ono stačilo, že mě trefí a já už nemám kontru. Ne, tak to je škoda. To bych sem neléz. To jsem sem neměl líst. Jakmile jsem si vemu kontru, tak musím zpátky. Nebo respektive nelíst už nikam. To je lepší než zbraně. Já mám jednu zbraní, cože? Jednu ostrou. Jsou 13 lepejch. Bude se ten vysávat, jo? Nebo se tady nespawne znova? Asi ne. A tohle tady zůstalo. Jo, to jsem nezabil. Jsem to zkoušel na to další. Co jsem skontřil, to je tuhý. Ajajaj. Dobrý. Tak pojďte. Nevím, jestli to tam... Jo, já už to nemůžu čistit, jo? Já mám jednu zbraň, takže maximálně jednu klízečku vyčistím a tím jsem skončil. Řezníka jsem mohl skotrmelit. No, takže tam už asi... můžu to zkusit. Mám bere hezky. Ještě mi nic nedá tajnýho, že jo? No, takže tady... To je na prd. Mám jenom mrazáky, s těma nemůžu za uklízečkou. Takže teďka jdu do posledního. Tam mi dají zbraň. A hezky vykuchám toho kuchaře. No, já jsem viděl, že jedu moc brzo. Sušenky, jdeme zpátky. No a teď jsem jel docela pozdě. Takže tam bude ten řezník. Musím rychle zmáčknout. Rychle. No, dobrý. No, takže teďka prostě jenom doběhnu nakonec zpátky, hotovo.
životnosti to není moc. No, sakra, jsem se přibrzdil, jsem to chtěl vzít na jeden zátah. Divný, že na mě neskáče ten vysavač, a předtím, když jsem byl kontra, tak na mě skákal. Jsem ho taky vymstilo. Ja. Tak. Zapnu a jdu. No, já jsem u kuchaře, jo. Všechno to do něj narvu. A jestli to nebude stačit, tak to musí stačit. Tak. 4 náboje. Kaž se. 1, 2, 3, 4. No prčic. Tupče, umři. Ona si nejde zabít. Nechci tady po bednách ho přeskákat, to nejde. Chvíli čumí. Já to zkusím. No nejde. Tak co s ním mám dělat? Můžu se tady zavolat výtah. Nemůžu. No, on čumí úplně stejně, jako když ho zmrazím. Co když ho trefím takhle do šišky? No, tímhle je zmražený ještě díl než tamtím. Což mu teď hodím ty korále, to nedělalo nic ani tomu normálnímu, natož tomuhle. Já chci na bedny. Takže tady budu mrazit. To je úplně o ničem. Game over. Zase musím podívat do návodu. Tak já myslel, že ho krásně sejmu a bude klid. Musím dát zvědavej. Patro 15, 16. Flaška. Ten zvon v patře 16 je zvon v místnosti 1622. Si pamatovat nebudu. Kuchyň. Skoč na krabice vpravo a vem si zbraň. To jsem nečekal. Potom jdi doleva. To jsem taky nečekal, když nám to nejde. Bude tam muž v cestě. Tref ho jednou tou zbraní. On se vohne. Tref ho ještě jednou, než se narovná. Nepoužívej šipky, je ten mrazák. Pořád tě může čapnout. Když je vohnutej, nebo co to je, conveyor belt, to asi nebude ono. Co to je? To už mi radí dál? Já ho mám prostě jenom trefit jednou, a když je vohnutej, tak ho trefit po druhý. Než se zpamatuje. Ale to jsem udělal, jsem to do něj narval všechno. Já jsem z toho blázen. No. Tak to nevím. Trefit ho. Až se vohne, jak ho trefit znova? Co jsem dělal? Jsem trefil ještě 3x znova. A 16.22, tam je kontra. Já
Sakra, jsem byl rozjetej zrovna. Tak já to zkusím ještě jednou. A když se mi to nepovede, tak se musím podívat na nějaký video, protože je to... K čemu mi to je, že je vohnutej? Možná bude vohnutej třeba delší dobu, no tak pak asi možná jo, teda. To je jediné, co mě napadá. Protože jinak teda nevím, asi chci vzít mrazáky, je nemám, ne, no. Už teď? Zjistil, že ty náhrdelníky jsou úplně k ničemu. Ty jsou asi, až se tam objeví... Kde jsou vůbec mokrý banditi? Na ně to bude určitě fungovat. A tady na ty ostatní úplně cizí lidi. To nefunguje. A sakra, no. Já se tady zabiju sám, no. První patro a už mám poslední srdíčko. Mě tady dodělají. No ne po mně, to nemá smysl ani utíkat, já nevím kam bych jako utek. To jsem teda na to zvědavej. Zvědavej můžu být, ještě se tam potřebu dostat taky. Jako nic jiného tam nejde dělat. Opravdu, když se ohne, trefí to ještě jednou a je vymalováno. Čtyři srdíčka. Ua! Tři srdíčka. A teď už mě nedostanu. Tři srdíčka, to je maximum. Vidím ho. Bába. Čekám nějakou zradu. Tohle mě nemůže dostat v obyčejný koště. Ještě něco tady bude. Ne. Tak já jdu tady mačkat. Doufám, že se trefuju. Jakmile to už letí takhle vysoko, tak už nevím, co s tím mám dělat. No. Jasně, všechno mi hoďte na hlavu. No tak to už nemusím tady žít. A to, že mám dva životy, když jsem dvakrát umřel. No, když mě to hodí úplně od začátku, tak to nemusím hrát. A můžu se zabít a hrát to úplně od začátku se všema životama. Já už nepodjedu ani bábu. Jsem chtěl ten mrazák. Tady se z toho tak blbě skáče, já furt si nemůžu zapamatovat, že musím skákat metr před tím, než chci. No, teď mu spadne na hlavu. Dvě srdíčka, no, teď to už nemůžu přežít, leda, že by neházeli kufry nahoru. No, jsem se lék, vystřelil jsem to úplně mimo. A už se nedostanu ani z prvního patra. Ne. Vlastně, bába mě sejme, obyčejná bába. Ne, to ne, takhle to nejde. No, ono mě to netrefilo, já už jsem se viděl mrtvej. No, takže dojdu sem. Pozabije mě kufr. První hned. Zapně, protože tady má význam. Tak. A teď. Pořádně. Žádný blbosti. Tak, seberu si tady. Ne, seberu. Pizzu, dej to sem. Opatrně, všechno sebrat, všechno vyskákat.
Tak. Bába jedna blbá. Takhle. Co tady s ním? Nemám ho oddělat, ať mám klid. Já ho nemám čím oddělat. Zmrazit to nemá smysl, takže nemusím tady nic řešit. Skočit 2 metr dřív. No, pak že to nejde, ještě mě netrefili. Opatrně, pokračovat dál, ne jako magor tady běžet. Co se tady vyskočím možná. A tohle radši takhle zmrazím jenom. On bude skáčet nějak divně, sakra. No, do prčic jsem nebyl rozjetej teďka, protože si tady chci vyskakovat věci. Žádný vyskakování už nebude. Už mě to nezajímá, už mě zajímá jenom prostě se dostat normálně dál. Bába. Řezník. Patrně, koště tady bude. Tak, ty by tady měl být už konec. Tak, vezmu si sem, začne mě to zabíjet. Zabije mě, no. No, tady budu vzadu, dokud se nenaučíte posílat ty kufry nějak normálně lidsky. Tak. Teď to tady budu mačkat. Dobře, no. Kádu asi zpátky, když to neumíte. Už jim nevěřím. No co se... Já nevím, co tady s tím jako... Náhodně tam mám prostě čekat, jestli mi to přistane na hlavě nebo ne. Dobře, takže žádný blbosti, musím se tam dostat. S plnou životností, co se mi nestane, protože tady ztratím jedno. Jedno srdce. Ale teď už, no a pak mi přistanou 3 nebo 4. 4 kufry na hlavě a je stejně po mně, tak já nevím, co po mně chtějí. Někdy tam vůbec to nelítá nahoru. A jindy zase furt. To je prostě asi náhoda jenom, i když dost divná teda. Čekal jsem, že tady bude. Tak, teď tady budou košťata. Teď si sem stoupnu. Dělal jsem něco netradičního právě, abych je zmát. Si tam mačkám. Tak. No, tak chcem je moc nezmát. Asi bude lepší tady furt stát a nechat si to házet na hlavu, protože než se tam zpátky na pozici, tak mě stejně zabiju 10krát a zase mi to přistane na hlavě. Ještě jeden a je po mně. Já nevím, jak dlouho tam mám přivolávat výtah, než se uráčí přijet. Tak, to jsem chtěl vždycky udělat. K ničemu. No já už se nedostanu z prvního, takže to, co jsme viděli, jako to byl maximum. No. Protože tady už mě nepustí, no. To mi tak jako jenom párkrát odevřeli, abych viděl, že tam i něco je. A tím to skončilo. Já si tady furt nabírám ty zbraně, už jich mám 7. Ale teďka už je nechci, protože by mě to zranilo. Zase. A nebo bych ho mohl zabít. To jsem mohl udělat, že bych ho zabil a získal bych za to víc, než tu jednu, co vystřelím. Takže to bylo naopak výhodný. Ježiši, já tady skočím na bábu.
ještě ji odprásknu, no tak to je úplně tragédie. No a stejně mám poslední život, jo. Já mám dva, jo, já jsem to vzal. Tady furt umírám. Asi vemu nic, aby to vypadalo, že jsem chudák, že mi to nemají házet na hlavu. Můžu tady prostě jen takhle stát a držet to. A tady nejsem, mě nevidíte. Já nevím, opravdu nevím. A není to, že jsem to jako zmáčka, pak jenom čekám. Jo, to přežiju. Prčic, tam nedošáhne ten páprda malej. No konečně. Asi když jsem na tom stupínku, tak je jedno, kde na něm jsem a vždycky to mačka. Jsem se tam snažil, aby ta ruka vedla do toho monitoru černýho. A to je asi zbytečný. No, teď já už zase nevím, kde byla kontra. 16.22, to bylo někde daleko pryč. Myslím, že to bylo nalevo. Nevím, mě stačí jedna rána je po mně. No, já tam jdu. Tak. Dejte mi kontru, to nebylo tady na začátku nikde. Až dál. Bábo, jestli na mě skočíš. Sem. Tady se tenhle prdělá. Ten tam nic nemá na té posteli. Tady počkám. Takže jestli bych mohl uniknout. Och. Nutně životnost, nějaký sušenky ještě. Hele. A mám životnost. Oni mě poslechli. Jste ji radši dotknul, abych se nemusel znovu, kdyby náhodou. Ne. Ona teďka startuje hned, ona už je nastartovaná. Tak tam jednou vlezu. Ne, teď není. Tak, a dej sem kontru. No tohle je taky dobrý. Neviditelnost, no, tak tady jsem to asi nevyzbíral minule. No, nemám kontru. Já mám neviditelnost, tak jdu. Jestli mi to přestane zrovna v chvíli, kdy budu v nepříteli. Kdy se to vypíná? Můžu ho zabít? Tohle jo. Odevřete mi! Ale když se tady člověk naučí, kde je co, tak by to bylo mnohem jednodušší, protože bych někam vlítnul za asi nesmrtelnost. Potom bych vybral ty ostatní uklízečky. Jednoduše díky tomu. Ale když takhle vůbec netuším, kde je co. 1521. 1522. To je ono, ne? Když já jsem vylez nahoru, jsem nechtěl. Nebylo to 1622. To bylo 1600, ne? Já jsem se přišel zbytečně. Ne. Patrně musím. Tak. Patrně. Bude asi v 16. patře. Sušenky. V životě nenašetřím, dotknu se, tady se jenom tak jako podívám. No, mrazáky tam má. Taky není špatný. Kolik má mrazáků? 22, no tak kvůli tomu, ale tam by mohla být ta kontra. Jsem to vzal od někuď. Ne, tam nebude asi. Hůně nasával na dálku už. Nebudu tam chodit, ne, nic nebude. 1622, tam půjdu. Mě.
přetočit to. Tak. Pápa. Jsem připravený hned odpálit řezníka nebo někoho. Tak. Do 16. Mazej. On to jede dolů. Ale už nepřežiju bez úhony. 14, no. 14, 21. Sušenky. Kolik mám těchto zabijáckých? 4. Mám to tam riskovat. Asi nevím. No, dobrý. Sušenky mám, ale teď chci nějaký bonusy. No, vidím, že tady nic nebude. No, tak aspoň sušenky, jo. Když už nic pořádného. Bába. Bylo těsný, další sušenky. Prčico. Dobrý. Tohle nechci korále, já potřebuji kontru, no, nebo aspoň tady ty zbraně, no. Ještě něco by tady mohlo být, tady je to nějaký plný, plná postel věcí. Tak když jsem si nabral, tak to hned vyplejtvám. No, tady konec, čuchnu. Tak, co pak máme tady? Zřejmě nic, jenom tyhle mrazáky. Hele, tady je to. 14.25, tak ve 14. patře na konci úplně. Mám kontru. Nejzábavnější věc na celý hře zatím. Jajajaj, se to nedá ovládat ve vzduchu pořádně, no trošku jo. Tak, vytočeno. Klidu zavolám, výtah a jedu. Tak teď do 16. Ale já tam asi nepolezu teďka už do těch dveří, protože já už všechno mám, takže můžu jít do konce. Mě všechno, co mám, stačí, takže tam můžu přijít jenom k úhoně. Sice mohl bych si tam nazbírat nějaký životnosti do prčic, ale taky bych tam mohl zhebnout. Já to můžu zhebnout i tady. To je 11. patro, jo. Se ani nevšim. Už myslel, že budu někde na konci. Kdybych tam takhle rychle vyskákal k ní a sejmulí. Já nevím, jestli to mám riskovat. Zase o to přijdu, takhle bych mohl aspoň někam dojít. Já to ale asi risknu. Jak to? Dej se mi trefil, ale to byl podvod tohle. To je jasný, že to byl podvod. To mi nikdo nevymluví. A ještě jí to sejmulo navíc. A ještě tady navíc je znova. Tady máš do kebule a dej sem něco. Sušenky. To se mi vyplatilo. Nevadí, ale v 16.22 bude další kontra. Ty neměl takhle vítat. Taky sejmu. A naval kontru už dřív. Sušenky. Nechci teďka sušenky, teď mám... Mám plno. Bych potřeboval pizzu spíš. No, tak teďka. A nebo jsem v té 16. už byl. Já jsem na to vůbec nedával pozor, kde jsem byl a kde jsem nebyl. Je možný, že jsem to měl jako první, oni jsou náhodný. Ty patra, myslím. Prčit, co už vidím, že je blbě. Jdu pryč. Do 16, prosím. Jede to nahoru, jo? Je to dobrý. 16? To bude. No jo, je to ono. Ještě vybojovat kontru. 16.21, tady nejdu tam vůbec ani. 16.22.
Tak a dej sem. Tak, haha. Už jsem na svým. Tak, můžu jít, jsem spokojený. Teď už nikam nejdu, všechno tady zabiju. Tak, opatrně, zase neblbnout. No to jsem si toho moc neužil, když teďka jdu do servisu. Takže teďka on se tam předkloní dvakrát a zjistím, že se nic nestalo a skončil jsem úplně stejně jako předtím. Doufám, že ne teda. Takže radili. Vzít si zbraň a jít doleva. Pojď. Trefím, trefím. Sakra, se rychle narovnává. Aha, tak já jsem předtím střílel pomalu, jo. On se strašně rychle narovnal. Jsem byl z toho zadejchaný úplně. Jo, teď je zadejchaný. A už je vydejchaný. No, tak tady už jsem nebyl. Tak to jsem nečekal, takovouhle věc teda, že tady mám udělat. A Ježíš Maria, tady mě bude něco grilovat. Dobře. Tak jsem vzal speedrun. Co to tady lítá za divnosti? Asi budu muset jít radši, bude to bezpečnější. A tohle říkali, že mám sejmout. Nebo ne? Kuchaře nějakýho. Ne, tohle nebude on. No, on mě zabije, i když jdu pod ním. Poslední srdíčko. Tohle bude on. A už nemám nic smrtelného. No, jak ho mám asi zabít? Když nic nemám. Můžu zmrazit. Tohle mu nevadí. No. Tak jako... Co s tím? A proč hází ty uši takhle vysoko? No. No, tak to jako nemůžu nic dělat, když nemám zbraň. Taky nejde rozstřelit ty dveře. To je nějaký divný, je. No a teď mě to sem dá. Zbraň mi to nedalo. Spadne přímo na to a nic. Tam neuteču. A nemám jiný útok, jenom leda skluz. Tomu asi nic neudělá, to mě zabije spíš. Jo, udělá, aha. Tak on je to i útok, jo. Počkat, počkat. No a když mi skočí na hlavu, tak to asi není dobrý. To mám dělat jenom, když stojí na místě. Počkat, takhle do prostřed. Ne, do kraje nechci jezdit. Sakra. On ztratil tričko, zástěru. Čepice mu tam zůstala. A mi sebral. Ježíš, ona mě zabíjí. Tak chci pryč. No tak... Co to má být? Čepice mě tam zabije. Jediný, co jsem mohl udělat, ještě na ní skočit ze zhora, ale to je blbo, co jsem taky na nikoho nikdy nedělal, takovýho nic. Tak to teda nevím, počkat. Počkat, se podívám do návodu, abych byl chytřejší. A bla bla, na konci bude šéf kuchař nějaký, kterýho musím porazit. Bude házet maso,
ale nemáš to přeskakovat a nic, protože to přeletí přes moji hlavu. Když je na podlaze, slidni do něj. To umíme. Udělej to 4x nebo 5x, dokud nevypadne. Jakmile vypadne, tak jeho klobouk neboli čepice bude skákat nahoru a dolů na zemi. Skoč nahoru, no. Na tu čepici. A objeví se celá pizza. A potom můžu jít do dveří doleva. No tak, jak na tohle mám přijít asi? Když celou dobu tam slajduju a pak je tam najednou čepice a nevím, co s ní. Tak si vyberu jednu věc a to znamená smrt. Slajdováním zabiju toho šéfa. Ale nezabiju čepici. Ale nevadí. Teď už vím. Jediný, co furt nevím, jak na ty kufry. To je záhada. Jde se zbraň. No, tady je taky divný, že tu bábu nemůžu přejet, ale toho kuchaře jo. No, že bych to přežil. Nepřežil, protože jsem chtěl rychle se tam dostat, což se mi několikrát povedlo, ale teď samozřejmě ne. Zmrazím rychle, dobrý, prošlo to. Tak dělej. Si na tebe vemu kontru a uvidíš potom. A zase nevím, v jakém patře to bylo na konci. 16.22 to vím. Ale tam ta první. Někde na konci, no tak prostě do toho konečného vlíčta je to. No a teďka začne sranda teprv. No. Furt mi to přijde divný. Ještě jednou mi můžou hodit něco na kedlubnu. A přežil jsem to s prvním životem. Zázrak. Já bych si chtěl dostat k mokrým banditům a ne tady blbnout v nějakým hotelu. To musí být dlouhá hra, když pak teprv přijdou na řadu. Ještě se tam vůbec neukázali nikde. Oni v tom hotelu nebyli, no, tak to je vlastně pravda. Jenže já tady chci věci. Alebo nechci, nechci věci. Ale životy, ale tak je tam ztratím, umřu. A nevím, jestli je dobrý tam radši chodit, nebo radši ne. Kdybych to uměl, tak jo. Co mám za zbraně? Mrazáky a tyhle. Jako mám něco. Tak asi tam nepůjdu, já půjdu jen pro tu kontru. Opatrně čekat nebezpečí potřebuju. V každém okamžiku. Tak. Zpátky. Bacha na báby. Tady bude další hned někde. A už jsem tady. No, to bylo celkem rychlý. Aspoň mě to nebude zdržovat, když tam nepolezu. Dvanáctka. S řezníkem na začátku. Bacha dávat vepředu. Být připravený přibrzdit. Zabrzdit úplně, že tady s tím dobržďováním je to problém. Lepší takhle jenom pustit, než brzdit úplně zpátky. Jo, to je mnohem lepší. Tohle bylo moc těsný. Ale tady jsou otevřené dveře, takže tady to zkusím. Jestli tady postel napravo není, takže tady to zkoušet nebudu. Doufám, že ty
místnosti jsou vždycky stejný, že nejsou třeba nikdy zrcadlově otočený. Poletí řezník hnedka, já to zkusím zmáčknout a rychle tam zdrhnout, což se povedlo. Tak. Sakra. Selek. To bylo blbý, to už jsem viděl. Zůši. Ten mám las. Že budu potkávat teďka i zpátky cestu. Se podíváme. Sakra, zase to není ono. 4 mrazáky ještě. Chodič, sejmu, bába. Pohodě. Uf, mi leze do vejtahu. Tak, a teďka už tam musí být kontra. Buď v jednom, nebo v druhém. Ještě jednu pizzu a budu mít život. Takhle to kazit. Nevím, jestli bych si neměl přezbrojit. Je sice hezký, že tady používám mrazáky, ale... Čekat, čuchnu nakonec. Krák, to, že to tam není. Já přezbrojím. Nevím, tak jsem to asi někde minul. Ale bylo to na konci, tak... Já nevím, to už je teďka jenom 16. level podle mě. Tam to nebude. Šéfa tady odprásknu, jestli bude dělat problémy. Má štěstí. No, 16. level tam vím, kde to je. Jenže já mám zase jedno srdíčko, neměl bych se radši nechat zabít předem. Že bych potom... No, jenže ono vlastně nemusím umřít. No, stačí, že mě trefí a už mám po kontře. Tak tady. Tak, a naval. Ha! Tak. Spáchal sebevraždu. No, to je pohodička. Nevím, jestli mám čuchat do konce, nebo stačí rovnou zmáčknout. No, jsem si to moc neužil, tý kontry teda. No jenže teďka tam musím celou tu kuchyň prolíst, no tak to bude peklo. Jsem to tam předtím nějakou haluzí prošel, ale to jsem měl hodně životnosti. No, takže budu mít zase po kontře. No co zkusím pomalu, ale to mi nevíde. Tak tady máme 7. Tak 2 rychlé střely. No, úplně jednoduchý. No, tohle bude horší. Jej, jsem se ho tak lek, že jsem vystřelil úplně v obráceně, no. Kdybych vystřelil správně, tak se nic nestalo, no. Už mám zase po kontře. 8 nábojů, to je s tím nebude tady znova, bude. Aha. Ty budeš házet takový blbosti. No teď vůbec nevím, kde co vyleze, no. Mě to hodí do ksichtu, když vidí, že jdu. Můžu chodit horem, jo. To radši asi zase proběhnu, protože... To nemá smysl. Tak. A teď
Teďka slajdování, pojď sem. Už si zacpává nos. Tohle je vlastně úplně jednoduchý. Nevím, proč to maso hází takhle divně, když já tady vůbec ani skákat nechci. Ježišmarja, je úplně jednoduchý, já mu stejně skočím pod nohy. Tak, teď skočit na tohle. No, jsem to rošláp, dostal jsem pizzu. Můžu jít do dveří. A mokrý banditi mě čapli. Ale ne. Ale jo. Pojď ke Strejdovi. Ježiš, to je hrozná grafika teda tohleto. Jo, oni šáhne... Ne, co je tohle? Strávili jsme měsíce přemýšlením, že jsme ty největší smolaři ve vesmíru. Mailili jsme se, kamarádičku. Máme se dobře. A budeme se mít, bude to ještě lepší. Už nevykrádáme baráky. Vykrádáme hračkářství. Geniální plán. V 10 hodin dnes večer budeme bohatí. Nechtěl by si sklapnout, Marve? O co jde? Stejně už to nikomu neřekne. Kromě... možná rybám. Oni ho chtějí utopit. Asi. Undertaker, nevím co je. To je nějaký hrobař, ne? Nebo hrobařovi asi. Oni šáhne na zadek, ona ho sejme. Sejme ho? Uch! To jsi byl ty zase. Cože? Tak, a má to. Tady máš uchyláku. Hej, vrať se. Ježiš, myš. Na mě pro nás sleduje, kam mám jít. Doleva, jo. Myslím, že doprava, proto jsem šel doleva. No, že tady na mě budou lítat nějaký růžový koule. Teď jsem v parku. Nějaký úchyl ve větvích. Teď jsem doufám v bezpečí, co mám. Mám 3 mrazáky a 2 zabijáky. Musím mrazáky. Pizza. Nebude tady i ten taxikář. Polák, mě sejmul. Myš. Netopér růžovej. Ale nevypadá úplně těžce. Zatím. Jasně, mě tam nalákají. Kdyby to tam nedali, tak jdu normálně rovně. A nic se mi nestane. Radši to projedu. Tamhle ten fialový tam je vidět. Ale tenhle ten vyleze vidět není. A pak ještě ten ze zhora, ten ještě horší.
Jajaj. To byl chmat. Tak, teď mu to seberu. Co bude teď? Tady už nebudou líst ze zhora. Myš. Topír. Zase myš. Zase netopír. Zase myš. Ku podivu zase netopír, který jde až na mě. Takže ho asi budu muset začít zabíjet. A slepá chodba? Co je? Co to má znamenat? Mám to prostřelit? Co mám u sebe? Ostrý náboje. Ani to neprojedu. Prostě půl hodiny jdu a pak je tady slepá chodba, co to je? Co když zajedu myš? Tak ji sejmu, aha. Tak mám všechny vyzabijete blbost. A nebo mám zase dojít nakonec a pak se vrátit jako předtím. Dávalo by to smysl. I když nevím jako jestli. Když to bylo předtím, tak by to dávalo smysl, ale jestli to dává smysl jako v tom příběhu, to nevím. To se úplně nezdá. Je to nějaký lehčí, když jdu zpátky. Ani ty netopíři tam nebyly. Jau. Ta divná schránka, nebo co to je? Nebo koš? No tak já zase jsem zakysnul. No jsem se měl někam vylíst asi po nějaký lampě, ne? Jsem se podíval do návodu. Ale není možný tohleto. Ulice. Bacha, nepřátelé se schovají v chroští. Ulice. Ježiš, to je nějaká složitá věc tady. Co tu je? Pokud, když uvidíš první lavičku, skoč na ní a potom skoč na další plošinu vpravo. To je asi ta popelnice. A odtamtať skoč na strom nalevo. Kde je ten nepřítel? Ve stromě najdeš pizzu. No to já nechci bonus, já chci se dostat na konec. Použij minulou techniku na další tý lavičce. Tam bude bonbon. Nechci bonbony. Brzo to skončí, ten park, a bude tam řada lamp. Vylez na třetí lampu. Skákáním ze spoda nahoru. A držením nahoru. Skákáním a držením nahoru. Jsem ještě nedělal. Na třetí lampu mám blízt. Když začneš zpomalovat, asi budu sjíždět dolů. A skoč a přistaň nahoře, na lampě. A odtamtud jsou malé plošinky, kterýma se musíš dostat úplně nahoru. A tady mi nakreslili mapu v textáku. Vypadá to dost šíleně teda. Je tam 16 plošinek. No to jsem teda zvědavý. Když se dostaneš nahoru, jdi doleva, dokud nepřijdeš na konec. Skoč na zem. No tak to jsem teda... Takže na nějakou lampu, tam je 150 lamp a najednou na jednu z nich mám vlíst. A na ostatní to nejde. Mi chcete říct tohleto? Mě napadlo vylíst na lampu, ale na tu poslední, jo, kam jsem došel, a ne na nějakou v prostředku. Tady bych si mohl vzít pizzu. Počkali takhle. Takhle.
jsem asi ne. Takhle, zkusím teda sem. Taky nejde. Tady vypadá takový chroštíčko tady. Kde? O! Oh. Aha, já jsem ve stromě. To je sice hezký, ale... Jak tam vyskočím? Oni mi ukázali pici a nedají mi to. Počkej, co když vyskáču tudy. Co je tady ty klacky? Jo. Po klacku! Já chci vylíst po klacku. Ej, to nejde. Ale nějak se na to nalez přece tamhle. Hele, jsou na klacku. Je. Tak co to? Jaký děravej klacek tohleto. Jdu. Aha, ono to dají jenom kousek. Tak, ňám a ňám. A tamhle vlevo a vpravo je díra. Ne, to jenom tak vypadá. Ještě to tam prohlídnu. Jo, takže asi tudy nějak. Jo. To bylo zajímavý, to jsem nečekal. Můžu tady vyskákat a držet nahoru. Ne, tady prostě nejde. Tady to taky nepůjde, protože oni říkali, že tady taky můžu někam vyskákat, takže zase do nějakého stromu. Tohle ne. Taky ne, tak já to chci zopakovat, když řekli, že zopakovat, tak zopakovat. A teď dostanu pistoli, tak dobře, dostal jsem na svou pistoli. A radši to moc opakovat nebudu, nebo přijdu k úhoně. Tady, tady taky. Taky nepůjde. Ježíši Maria, teď měl napřáhnu to už, to si o to přece nemůžu zabít. Dobře, co tady? Třetí lampa. Tohle nebude třetí lampa. Nebo počkat. Tady odsaď možná třetí, první. Druhá. Otestujem. A třetí. Tamhle jsou nějaký plošiny nahoře. To jsem si předtím nevšiml. Tady to musí. Normálně vylezu nahoru. No když jsem nahoře, tak mám skočit. No to je hezký, jo. Tady budu půl hodiny zjišťovat, jak se z toho má... No on to furt... On tam vylez? Sám? No a teďka musím... Tohle byla ta mapa. Vyskákat nějak nahoru. Jestli to pode mnou bude padat... Tady na tu vpravo asi nevyskočím. O milimetr? Ne, o milimetr to nevíde přesně. Tak vylezu. Teď bude klepat, ale vyleze tam. Takže žádný skákání. Takže teďka sem. To přece najdu i bez mapy, ne? Kam bych skočil třeba sem. To pohodička celkem. Čekal jsem to těžší. Tak tam je. Sušenky. Nepotřebuju. Já už jsem nahoře. Aha. Hele, pizza. Já už si nevemu. Tebe sejmu. Tak a mám jít doleva. Ale já se ještě podívám doprava. Ale to by mi řekl ten návod, že mám jít doprava a tam si něco sebrat. Takže tady nic nebude. A stejně se tam podívám. Jdu pryč. A nechám ji na zlatresty naživu. Aby žila celý svůj trpký život. Proč je tady ta mezera? Nic. Co mám vůbec v ruce? Už ani nevím. Musím razáky. Sušený. Jo, tady odsaď mám skočit. A pak do kanálu nějakýho. Nebo do stok. No někam jsem. Hele, tady. Nemůžu se ještě zalíst, nemůžu. Co to? V kanále lítají ptáci. A hážou po mně větve. Jo. Co to tamhle je napsaný? Rock and roll. V kanálu je rock and roll nějaký.
Au! Kolik mám života? Dost. Co nějaký nízký? Už asi jde na přistání, nebo co? Nebudu takhle projíždět. Au, ty parchante. Les tam. Jak tam mám asi líst, když oni lítají furt. Ještě mi to hážou na hlavu. Jeď! O, to přejalo. Dobrý. Krysa. Já chci ještě do toho, do koruny stromu, tam to bylo pěkný, tam se mi to líbilo. No vlastně mě tady popraví kvůli kryse blbý. No, už měl se odsáď. Teď už vím jak na to, tady to budu takhle proslajdovávat. Hezky, ono mi to i vychází, jsem ani nečekal. Ale tady už je to horší. No jenom jedno zranění, tak to jde. Kryso, ty parchante, já tě zpřejedu. Tak. Máš to. Tady vylejzá. Je nebezpečný, když je napřáhnutý jenom. Ježiš, já mu dojedu přímo ksichtem do té baseballky. Za to zase mohla myš. Neměl bych ji náhodou nejdřív sejmout. No, chci do toho, do koruny. Ne, už mi tu radost neudělají prostě. Dá se tady líst, nedá. Jest nějaký vězení. Tady tak někdo leze, nebo tam mám blíst já? Tam mám blíst já. O! Jsem někde. Odevřený okno, můžu chodit nahoru dolů? Nemůžu. Dveří? Asi ne. Ježíš, díra. Jo, to je ten rozbitý barák. No tak tady je konečná. Tady jsou nějaký smrtelný díry, to už vidím. Na to se v životě netrefím. Kolik mám životů? Jeden. No. No zrovna mám takových 14 smrtelných zbraní. No tak tohle teda. A žiju, nevím, jak jsem to vyvedl, ale žiju. Nějaký tapety, co je tohle? Žebřík. Tamhle 10 tun. Hele, Marv. A Harry, jsou to oni. Proč jsou takhle převlíklí, když byli do hněda? Já nechci, aby mi těch 10 tun přistálo na hlavě. Co s tím? Na? To asi nejsou oni. Chlapi. On je stejně vysoký jako já, tak to asi nebude on. Já nevím, co s váma. Vždyť jsem ho vraždil. A nic mu to neudělalo, to je nespravedlnost. No, game over. Ani mi to neukáže skóre, jo, který jsem nahrál. Musí, ne? Když tam bylo. Zmáčkni start, abych pokračoval. No já to pokračuju od prvního levelu. No a skóre v tahu. Nebo je tam furt? Jak to bylo? To bylo čet... No, startem, pauzou. No, takže to byl Sám doma 2. A tohle asi samo zmizí potom. No, grafika nic moc teda. Zase ta růžová barva, i když tam nebyla moc teda. Co mě teda opravdu přišlo divný na té grafice, je ta jeho, ta barva vlasů. To vůbec nevypadá jako vlasy, to vypadá jako, že má černý vlasy a přesto má nějakou helmu ještě bílou. A přitom to jsou asi teda jenom vlasy. No. To přišlo jako kdyby oni udělali černou hlavu a pak někdo řekl, teď jste to udělali blbě, teď je to blondiák. Tak mu to nějak divně přemalovali potom. No. A vůbec to tam nesedělo teda. No a, ale začínalo to podle toho filmu teda. Ale spousta věcí je tam úplně jinak, protože třeba jakože tam
jezdějí ty kufry sami od sebe, nějaký vysavače a nějaký báby tam skáčou. Tak to se tam vůbec nedělo přece. Ale aspoň je to, že tam utíkám v tom hotelu. Takže já mám utíct, potom běžím nějakou kuchyní, to tam se z kuchyní taky neutíkal. No. A zabijí tam nějakého řezníka nebo hlavního šéf kuchaře a podobně. A rošlepe mu čepici. Takže je to dost... Já nevím, proč se nedrží úplně přesně toho filmu by se měli držet. Aby ten, kdo má rád ten film, aby tam našel ty věci a ne, aby tam našel úplně něco jiného. No, to se mi nějaký stalo. Ale v hrubých rysech se to toho drží. No. Takže potom jsem byl v tom parku a pak jsem byl v tom rozbořeným baráku. Se divím, že jsem nespadl do té první díry, protože to vypadalo smrtelně. A jestli jich tam bylo víc, jakože určitě jo, tak to by byla konečná. Ale teda nepochopil jsem, proč mě tam čapnul ten prdola. Protože já jsem do něj střílel. Nic mu to neudělalo. Tak jsem myslel, že nějaký neaktivní jdu k němu a mě kuchne a game over. Takže nevím. Asi jsem měl nějak sejmout těch 10 tun, nebo já nevím, nebo pomalu k němu jít, až se aktivuje, tak utíce, spadlo by mu to na hlavu, nevím. No ale blbý je, že tady není žádný připojení a nic, a když člověk umře, tak hraje celý ten level od začátku, ale zase na druhou stranu mu zbydou všechny zbraně, co má. Takže já, když jsem tam jednou opakoval asi 3x nebo 4x ten první level, tak jsem potom měl hodně zbraní. To je zase na druhou stranu dobrý. Ale to zase, jo, na konci, jak tam skáčou ty kufry, tak to je úplně o náhodě podle mě, to tam skáče nějak náhodou a když já musím být v prostředku a mačka to tlačítko a ty tam vlítne ten vysoký kufr, tomu se, jako dá se tomu vyhnout, jo, ale to se mi povedlo jednou. Pak jsem na to rezignoval, protože já jsem, když, i kdybych se tomu vyhnul, tak se tam budu potom zase půl hodiny pozicovat na to tlačítko a to už tam poletí zase další kufr. A ještě furt jsem se musel dívat do návodu, protože tam je, jsou věci, na které normálně se nedá přijít. Takže tam mám vlíst a mačka to tlačítko pořád. Aniž by dělal nějaký zvuk, aniž bych vůbec viděl, že ho mačkám. Aniž bych vůbec vlastně věděl, že je to tlačítko, jenom tak si to jako myslím. Tak to by mě třeba nenapadlo, že tam musím furt stát a furt ho mačkat. A stačilo by tam dát zvuk a třeba zvyšující se zvuk, že by to dělalo tu du. Až by to bylo úplně nejvyšší, tak by se to odevřelo. Jo. Tak bych chápal, že to mám mačkat, jo. Ale když tam není vůbec nic, žádnou odezvu to neudělá. No tak nevím. No. Stejně jako s těma výtahama tam potom dál, tak já musím dojít úplně na konec a pak se vrátit. Úplně jednoduchý. Ale aby mi to ta hra nějak vysvětlila. To bude třeba v manuálu, ale i tak by to měla vysvětlit ta hra. Já nevím, šipku doprava, jdi doprava, až dojdeš úplně na konec, tak jako dobře, tady si nenašel já nevím co, nebo tudy to nejde utíct. Tak jdi zase zpátky do jiného patra. A kdybych šel dřív a mačkal to tlačítko, tak by mi to napsalo, ne, nejdřív jdi doprava, nakonec. A bylo by vyřešený. Ale já zase, to je úplně věc, u který úplně skončím. A nemít návod, tak nevím. No a stejně potom tam ten kuchař zase. Já ho zabiju tím slajdováním. Dobře, tam už opravdu nešlo nic jiného dělat. Jo. Když jsem neměl žádnou zbraň, tak jediné, co mi zbylo, zkusit slide. Taky divný, ale jako pochopil bych to. Sice nechápu, proč to maso hází tak vysoko, že mi to vlastně vůbec nic nedělá. Takže potom, když už vím, co mám dělat, tak je to úplně jednoduchý. Pokud mu dobrovolně nevlezu pod jeho nohy, jako se mi stalo. No ale pak mu tam zůstane ta čepice. A já celou dobu slajdováním ho zabijím. Tak slajdováním jí zkusím taky zabít. Ale to ne, to mě zabije. Kdyby to třeba aspoň nic neudělal a čekalo to, až jí rozdupu, tak dobrý. Ale ono mě to rovnou zabije a můžu hrát znova, když mám poslední život. To je trošku zlý, no. No a zase, jo. Zase další level. Jsem venku, kde jsou lampy. A na žádnou nejde vlíst, až teprve na jednu jedinou, která je lezoucí. Kdyby šlo líst třeba na všechny, jako chápu, nahoře byly vidět ty kostičky, ty plošinky, na který mám vylíst. Takže kdybych se pořádně díval nahoru, tak bych viděl, že tam najednou něco je a třeba by mě napadlo vylíst po týhle lampě. Mě napadlo vylíst po tý na konci. Jo. Nevím, proč je tam půl levelu a najednou nic. A proč to třeba nekončí u té lampy, po který mám vylíst nahoru?
Asi proto, že když spadnu dolů, tak abych spadl do toho levelu zase a nebyl dál. No. Tak asi proto. No. Ale tak jako může to být nějak přívětivější, jako by stačilo. I kdyby se dalo líst na všechny, tak i to by bylo lepší, protože bych aspoň vyzkoušel vylíst na všechny, jestli to někam nevede, a pak bych si to všiml. A když zkusím první, druhou, zjistím, že to nejde, tak si říkám, aha, na žádnou už nepůjde nikdy líst, tak to ani neskusím. A ono jo. No. Takže to jsou takovýhle divnosti. A zajímalo by mě, kam to vede dál. No. Líbilo se mi to, že jsem tam mohl vlíst do toho stromu. Já jsem čekal, že prostě jenom vyskočím někam nahoru, na nějakou neviditelnou plošinku nebo na nějaký strom, a tam vypadne nebo objeví se pizza. Ale že se objevím úplně v novém levelu, kde je vlastně vnitřek té koruny, to jsem nečekal. Ale zase tam byly ty křivý prkna a nedalo se po nich líst. Tam je prostě celý křivý prkno. Já po něm jdu kousek a pak najednou spadnu skrz něj dolů. I když ono vede normálně dál. Tak by tam měl být prasklý nebo přerušený, že přes něj padám. A ne, abych prostě uprostřed celého prkna najednou spad. To jsou tam takovýhle divnosti. No. A grafika ta je hrozná, to jako těch videí, nebo jak to říct, cutscén. Ta je úplně příšerná, to je snad jako kdybych to dělal já, to už je co říct. Ale furt to jde trošku poznat, no a jsou tam ty hlášky z toho filmu, tak to byla sranda. No tak to byl Sám doma 2. Ztracen v New Yorku. Škoda, že to trošku víc nevymakali, no. Chtěl by to ještě nějaký připojování tam dát. A ne opakovat celý level, protože bych se ještě chtěl podívat dál. No jenže jak jsem to, jako... Teďka jsem se dostal do nějakého asi třetího levelu. A teď, když to budu hrát znova, tak klidně skončím v prvním, jo? Protože mě tam zabijou zase ty kufry. Takže bych to musel hrát tak 10krát znova, abych se ty kufry naučil nějak se jim všem vyhejbat, abych to vždycky na 100% dal. A potom bych se teda dostal dál a tam 3krát spadnu, předpokládám, v tom baráku do nějaký díry, do který jsem kupodivu nespad. A můžu to zase celý opakovat znova, jo? Takže to bych chtěl opravdu nějaký připojení nebo něco takovýho. No. Zároveň já tady mám spoustu různých věcí, které můžu používat. Ale vlastně nevidím, co mám v ruce. Vidím to jenom na tom hráči, že on to drží. Ale nevím ani, kolik mám nábojů, nic. A abych to zjistil, tak musím vždycky zmáčknout mezerník, myslím. Tím si to měním a tím si nejdřív zobrazím vlastně to druhý menu, co mám v ruce, a když to mačkám dál, tak se to teprve mění na další věci. Ale to by tam taky mohlo být zobrazený furt, co mám v ruce a kolik to má ještě nábojů. Abych tohle nemusel dělat. No stejně tak sbírám sušenky nebo ty pici, jo. Tak to sbírám, až toho seberu určitý počet, tak mi to přidá životnost nebo život. Ale neslyšel jsem teda, že by to udělalo nějaký speciální zvuk, jo. Takže já to sbírám a najednou koukám, že už to sbírám zase od začátku, takže asi mi to přidalo to srdce nebo ten život. Takže je to takový všechno skrytý a škoda, že to není víc promakaný. Takže to by bylo asi všechno. A příště se uvidíme u další hry. Tentokrát to asi nebude na přání, protože já ji budu nahrávat asi rovnou teď. Ale kdyby někdo další chtěl ještě hru na přání, tak tady se může podívat na seznam všech mých videí. Ale najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Díky tomu získat tady ten odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, která se posílí v losování, takže se bude losovat častěji. A nebo hru na přání, právě jako to udělal tady Martin, který chtěl tady toho Sám doma, chtěl jsem říct teďka tady toho Sama doma. 2. No, takže příště asi u něčeho.